kapitola je o tom, jak jsme se poznali. Napsala si mi na chatu, nešlo to do hlavy. Chystal jsem se do Prahy, celý večer propsali. Věnoval se ti víc, bez sebe menší představy. Neposlala ani fotku a pořád jsem ti věřil. Pořád jsem v něco doufal, pořád si něco měřil. Dohodli jsme se sejít, že za mnou přijedeš. U hloubi duše byl zmatený, že je to jenom lež. A když jsem tě uviděl, zastavil se mi dech. Tvůj krásný obličej pamatuji dodnes. Objala si mě, ale já pořád nevěděl, jestli je to pravda, nebo jsem naletěl. Stal jsem vedle tebe, cítil jsem z tebe radost. Nikdy bych neřekl, že budeš pro mě vzácnost. Dalo mi to chuť v tomhletom pokračovat a všechno, co jsem řekl, bych chtěl zase opakovat. Po večerech, které jsme strávili spolu, při loučení, když jsem odjížděl domů, zklamaný, když jsem opouštěl tvoji ruku, doufal, že ti ještě jednou spatřit mohu. Snil jsem o tobě, potom snad každý den, a když jsme si napsali, byl jsem poznešen. Těšil jsem se na tu chvíli, až se stretneme a já řeknu krásná slova, prost tak potřebné. Už dávno chci ti říct, co všechno pro mě znamenáš, i když naše chvíle společný jsou pryč. Já už dávno chci ti říct, že nezapomínám na ty krásné časy, kdy já a ty bylo my. Druhá kapitola a já otevřel knihu minulosti. V ní společné fotky, po tváři tečou slzy. Vzpomínám na chvíle, kdy jsme se smáli. Na telefonu si hodiny provolali, ale víš, že bych ti toho chtěl hodně říct. Omluvit se ti by bylo to nejmenší. Promiň mi mé chyby, promiň mi mé sliby, a kdyby jsme se jednou k sobě vrátili, dovedl bych nás tam, kam jsme mířili. A kdyby si mi jednou chtěla odpustit, zavázal bych se, už tě nechtěl opustit. Ale samé kdyby, samé řeči, pouhé sny, které nejdou změnit. Už se nechceš vracet k tomu, co bylo, a já míním život. Sbírám, co mi zbylo už dávno. Chtěl jsem říct, že pro mě hodně znamenáš. Řekl jsem ti to pozdě, tak tady to máš. Už dávno chci ti říct, už dávno chci ti říct, co pro mě znamenáš, co pro mě znamenáš. I když naše chvíle společný jsou pryč.